Hele, nechcete se trochu pobavit? Mám pro vás ten skvělý dárek. Tady je. A co v té krabici je? Pojďme se na to rychle podívat. A co to je? Je čas na moc zábavnou výzvu. Kamarádi se to určitě zamilují. Co se stalo? Kde to jsme? Myslím, že jsme na multidu. Lidičky, vaší první cenou je tenhle hrůzu nahánějící krokodýl. Dělám si legraci, je to obyčejná hračka. Musíte ho ale nakreslit co nejrychleji. Máte na to 1 minutu. Čas běží. Co mám dělat? Jasně. Všichni budou malovat mé obrázky na papír, ale já budu malovat na svůj obličej. To jsem hezky vymyslel. Namaluju si to přímo na obličej. Tu zelenou jsem vybral fakt pěknou. A já vím o jednom super lifehacku. Tak toho krokodýla můžu dělat ještě originálnějším. No, jak jsem říkala, jde mi to opravdu skvěle. Ten krokodýl bude určitě můj. Můj krokouš je taky docela dobrý. Ale vím, jak ho můžu dělat ještě originálnějším. S tím mi pomůže moje kosmetická taštička. No, jak jsem říkala, trocha třpitek nikdy neuškodí. To je ale krokodýl, dokonce umí kousat. Tak kamarádi, váš čas vypršel. Je čas se pochlubit se svými mistrovskými díly. Teda, co to máš na obličeji, krokodýla? Vypadá to samozřejmě skvěle, ale v pravidlech je, že se má kreslit na papír. Kejtina práce je mnohem lepší. Ale už jsem viděla i lepší. Vůbec to nevypadá reálně. O, Mary, gratuluju, ty jsi mě opravdu potěšila. Tvůj krokodýl vypadá skoro jako ten přede mnou. Takže ten krasavec je teďka tvůj. Jo, jemu se bude hodit trocha mé vynalézavosti. Je až moc strašidelný. Co to dělá? Namalujeme mu pusinku. No a vzpětek není nikdy dost, jak už jsem říkala. Povedlo se to úžasně. Takového krásného krokodýla jste ještě neviděli, co? Bravo, fakt si to hezky vymyslela. Děkuji za potlesk. Lidičky, tentokrát pro vás mám velmi letní cenu. Jeden z vás dostane tuhle výbavičku na potápění. A zase na to máte jen minutu. Váš čas už běží. To zvládnu levou zadní. To bude ta nejsnadnější výhra v mém životě. Dokážu nakreslit i mnohem těžší věci než nějaké ploutve. Hned se pozná talent výtvarníka. Tyjo, jsi v tom opravdu dobrá. Kate, ty máš nějaké nápady na kreslení? Právě jsem ho dostala. Plouty jsou určitě pro nohy, což znamená, že je můžu prostě obkreslit. Vidíš? Perfektní. Řekla bych dokonce, že ideální. Jo, to je skvělý nápad. Taky to chci udělat. A pomoc, padám! To bylo nečekaný. Wow. Kejtin obrázek je mnohem lepší než ten můj. Ale mám nápad, jak ho zničit. Co to děláš? Já nejsem kus papíru. Za to teďka budeš muset zaplatit. A proč jsi na mě tak zlý, jak jsi mohl? Páni, ani jsem se nevědomila, že už je konec. Je čas ukázat své výkresy. Mary, čekala jsem od tebe víc. Taková čmaranice je k ničemu. Tedy kresl jsi někdy vůbec něco? Za takový hloupý vtip budeš z výzvy vyloučen. Kate, no a ty jsi se opravdu snažila. Vidím to v každém detailu tvého obrázku. Gratuluj, výbavený tvoje. Já jsem tak ráda, tak jsem snila o tom, že to všechno vyzkouším. Ahoj všichni, odjíždím na dovču. Je, v tom se tak hezky plave a jak to uklidňuje. A co to je, žralok? Lidičky, tahle cena se někomu bude moc hodit, když to máme za chvíli 1. září. Jeden z vás dostane ten luxusní batok Huggy Wuggy. Ale to není všechno, je v něm spousta dělej dobrot. Na nakreslení máte jen minutu, tak si pospěšte. Zrovna jsem dostal hlad. Ten batok musí být můj. Barvu jsem vybral ideální. Teď zbývá již nakreslit očička. No, úplná kopie. Jednou už jsem musela kreslit Huggyho. Doufám, že se mi to povede i tentokrát. Ten je sympatický. Jak to jen udělat? Vůbec mi nejde nakreslit něco normálního. Možná mě zase zachrání moje kosmetická taštička. Jestli budu sama vybrat jako Huggy Wuggy, tak určitě vyhraju. V tom jsem si jistá. Začneme. Pro začátek vezmeme modrou. No to je ideální modrá, líbí se mi. Já myslím, že mám mistrovské dílo. Lidi, čas je pršel. Ukažte mi své práce. Koukejte. Kate, tedy. Vy jste odvedli skvělou práci. Mary, a co ty? No, moje práce. A v našem studiu je příšera. Myslím, že ten batok bude můj. A zachraňte nás někdo, příšera! No dobrá, zatímco jičíte, já jsem ten hodný kitkat. Ten je dobrý. A epčí. Uf. Už mi nebaví tahat tuhle vaší další cenu. Bude to tohle obrovské kolo. Ale pozor, času máte málo, takže je čas začít. Tak. Kam spěcháte? Moje nechty ještě ani neuschly. No doufám, že dokážu to kolo nakreslit pusou. Já nějak blbě vidím. Jak mám nakreslit náčrt? Musím doufat, že jsem nezapomněla, jak vypadá kolo. Jediné, co vím jistě, je to, že to kolo je červený. Podle mě to mám docela dobrý. Holky, jak vám to jde? Mary, já myslel, že umíš kreslit. Kate, co tu kreslíš? Hrozný. No takže to je jistý, teďka vyhraju já. Mám to fakt perfektní. Lidičky, je konec, ukažte mi své výtvory. No, koukejte. Mary, i dítě ve školce umí kreslit líp. To není dobrý. Kate, a ty si nakreslila zabalené kolo. Tak ho na něm jezdit nebudeš. Nepřijímá se. Řekla jsem, že ne. A jak jsem mohla udělat takovou hloupost? Ach jo. Wow, tedy, jsem na tebe hrdá. Doufám, že můžeš jezdit na kole. Protože jsi vítěz. Jo, jsem vítěz. Hurá. Jo. Tak. Rychle to kolo rozbalím. Už si na něm chci zajezdit. Hej, co to sakra je? Jak mám jezdit na kartonu? To není fér. To je podvod. Ach jo, proč jsem se tak snažil? Sledujte naše milované multidu. Tady je to vždycky zábava. Mějte se krásně, ahoj.